Slepé oči uzdravili, není žádný, jako ty budáš. Do temnoty záříš má, z popela nás posledá, není žádný, jako ty budáš. Pánem. A tak v této chvíli tě uctíváme, Pane Ježíši, vyvyšujeme tvoje svaté jméno na tímto dnem a chceme tě oslavovat, vyvyšovat, děkovat a věříme, že nás Duchu Svatý bude znovu naplňovat. Tak
tak jak máme napsáno v písmu, naplňujte se Duchem Svatým. Takže my se ti otevíráme a chceme, aby si v nás pracoval, aby si v nám dával tu Boží sílu, Boží nás pro srdci, abychom zase mohli potom vydávat. Děkujeme ti za všechno, sláva tobě. Amen. Amen. 47. Byla to láska. Ten Boží je jiný.
při odpovědí slav. Jsi přítel, co mě neopustí. Jsi dávač, jež do děti své. Tvá je má, jsi píze, jsi píze. Jak veliký jsi Bůh,
kterého miluješ a že jemu patří tvůj život. Yeah.
uznáváme, že jsi náš trojediný úžasný. Svatý, dej nám prosím rozlišit, jaké všechny hlasy nám někdy znějí v naší mysli. Protože, Pane, my chceme následovat jenom tvůj hlas. Tvůj hlas poznáme podle radosti, pokoje a spravedlnosti. Tvůj hlas poznáme podle toho, že je plný tvého slova. Užíváme si, že
nesnášel bych nic víc, než to, co žije ve mně 91. Všechny končiny země, nenašel bych nic víc, než to, co žije ve mně. Ten největší podlak už mám, si to vyslám. I kdybych spatřil všechny zázraky světa, chtěl bych vidět divy, které skrývá planeta. Ten největší zázrak už mám, si to vyslám. Zemřemožen dobro koukou, i září slavu zvolna dennou, jsem obklopen přítomností tvou. Jsem léká láskou mou, jsem pohnut soucitem nestraceným, a nosí tě za náš, za více slávy, kterou právě teď. Právě teď více slávy na nás a skrze nás.
na nás a skrze nás. Na nás a skrze nás. Protože sláva musí proudit. Sláva musí proudit do tohoto národa, Pane. Ti děkujeme za to, že uvolňuješ právě teď svoji slávu. Do tohohle národa, do každé domácnosti se dostává právě v tuto chvíli tvoje sláva. Dotýká se lidí a mění jejich život. Tak tě uvolňuje, Pane, aby jsi jednal, aby jsi jednal, aby jsi jednal. Aby stále více lidí v této republice vidělo, že ty jsi mocný Bůh, že ty jsi Bůh, který je živý a který mění lidské životy. On se dotýká každé oblasti, v každé oblasti chce změnu, dobrému, trvalou změnu, trvalou změnu. Sláva tvoje, Pane. Vyvyšujeme tvé svaté jméno a děkuji ti, že se právě teď, Bože, dotýkáš každého člověka. Každého člověka. Nejenom nás, ale každého jméno. Sláva. Amen. Amen. Prosím, můžu poprosit, můžeme ještě třeba chvilku se modlit. Třeba můžeme Boží modlitbu v jazycích za naše příbuzné, za rodiny. Svobodu, mají určitě spoustu lidí, které potkali. Pojďme to trošku promodlit, já vím, že není ještě úplně modlitelný, ale zase to jde líp, než pro to pokázat. Tak pojďme chvíli se modlit. Pane, my se modlíme. Modlíme se za naše rodiny, za naše příbuzné, za naše města. Modlíme se opravdu, jak vládník říkal, za celou republiku. Použij si, Pane, naše modlitby, Duchu Svatý, veď si to ty sám. A vylévej, kolik jenom můžeš. Vylévej opravdu z nás a do nás. My jsme ty nádoby, tady jsme a ty sám, Pane, nejsme za nás právě teď. Děkujeme. A můžeme se modlit. Kdo chce, pozvedněte ruce. Boží moc funguje, Boží moc působí a jedná. A vždycky, když se modlíme, tak Pán něco dělá. A dnes byla zpráva. Thank you.
chválíme. Děkujeme ti, že jsme se mohli prospívat až k trůnu tvé milosti. Děkujeme ti, že můžeme pít z kalicha, což je symbol tvé krve. Máme víno bílé, protože došlo červené, ale je to symbol. My nebereme, pane, víno jako krev skutečnou, ale jako symbol tvé krve. A můžeme jíst chleb, to je tvé tělo, které se za nás vydalo. Ono bylo zmařeno pro nás, potupeno. Nyní si to uvědomujeme, pane, že něco o tom, aby my jsme mohli mít dobrý život, aby jsme mohli mít život věčný, že něco tomu předcházelo. Nebylo to jednoduché, nebylo to zábavné, nebylo to nic jednoduchého, ale ty jsi Ježíši šel v poslušnosti Otce a pro lásku k nám, jenom každému z nás. Si znovu uvědomuji, pane, že byla láska k jednomu každému z nás. Děkujeme ti, pane, že k té oběti už nelze nic dodat. Než jenom s ní souhlasit a říct ano, děkuji ti, Ježíši. Děkuji ti, pane, za očištění hříchu. Děkuji ti za tu krev, která se vylila na očištění mých hříchu. Děkuji ti za tu krev, pane, za tvé tělo, které se vydalo, aby bylo zlomeno v našem životě všechno to zlé, všechno to špatné, aby už nad námi smrt neměla moc. My tě vyvyšujeme, králi, my tě chválíme, my tě slavíme, Ježíši. Děkuji ti, že nyní můžeme svobodně stát před tváří Otce v nebesí. Děkujeme ti, Otče v nebesí, že nás miluješ, že nám to dáváš znát. Duch svatý to rozsvědčuje našemu duchu. Každou chvíličku můžeme vnímat, jak duch svědčí našemu duchu. Jak duch svatý, který nám byl dán, svědčí našemu duchu. Že ty nás, Bože, miluješ. Že ty jsi s námi, že nás neopouštíš. Že ty jsi mocný Bůh. Děkujeme ti, pane, za to, že chceš způsobit v našich životech stále více. Stále více. Že chceš, aby tvá sláva skrze nás proudila. Aby když se s námi lidé setkají, aby na nás viděli tvoji slávu. Aby v nás nekoukali na naše sezření, jak vypadáme, jestli se jim líbíme, nebo ne, ale aby byli osloveni a dotčeni tvoji moci, tvoji slávu. Aby byli osloveni a dotčeni, pane, tvoji moci. Věříme, že právě v tuto chvíli probíhá u nás proměna do větší tvé slávy. Protože my stoupáme od slávy ke slávě. Právě v tuto chvíli probíhá ta proměna. Právě v tuto chvíli nás pozdvihuješ, pane, do větší slávy. A my ti za to děkujeme. Ty jsi Bůh plný naděje, pravdy a lásky. Duchu svatý, děkuji ti, že v nás působíš své dílo. Svoji svatou a dokonalou Boží. Vyvyšujeme tě, Bože, na tomto místě. Kláníme se ti, pane, a děkujeme ti, že můžeme přijímat tvé tělo a pít tvůj krev. Děkujeme ti za to. Děkuji ti, že i v tomhle symbolickém úkonu v nás budeš pracovat. Budeš nás uvádět stále dál. Stále blíže. K tobě samé. Sláva. Pane Ježíši Kriste, my ti děkujeme za to, že jsi prostředník mezi Bohem a člověkem. Ten jediný, který jsi přišel, aby si nás zachránil a spasil, že jsi přišel jako pravý a svatý Boží beránek, který snímáš hříchy světa. Byli tam starozákonní oběti a vyvolený Izrael je přinášel. Byli tam oběti zvířat, které prostě prolévaly svoji krev na očištění i hříchu lidu Izraele, ale ty jsi, pane, přišel jako ten dokonalý Boží beránek, jako ten poslední, ten zabitý pro naše viny, pro naše hříchy. Ty jsi je nesl, ty jsi je na sebe vzal a odnesl si je na kříž, kde jsi byl ukřižován, vzal na vše provinění. Na kříži si nemohl dělat nic, jenom člověk může plivat a nadávat. Ale ty jsi to neudělal, ty jsi vydržel až do toho konce, tu svatost jsi podržel i v
vyhraněné situaci, kdy ostatní ukřižování právě toto dělali. Ty jsi mlčel, a zemřel jsi jako ten svatý. My tě na to děkujeme, že vlastně ty jsi zaplatil za naše hříchy. A my jsme tvojí krví očištění, my jsme dokonalé spasení, ty přinášíš jako dokonalý Bůh dokonalé spasení. My do něho můžeme vstoupit a vstupujeme právě i teď. My jsme byli v ten trůním sále chvál před chvilkou, kdy jsme tě chválili, velebili, tak jsme si užívali té tvé přítomnosti a užíváme ji nadále. Děkujeme ti za to, Pane, co jsi nám všechno zajistil nebo udělal, co jsi pro nás vykonal. A to z Boží lásky, kdyby nebyla ta Boží láska, tak se na nás vypodneš, jak se říkali tobě, ale ty jsi přišel, ty jsi to nenechal ležet, ten problém Adamu z toho hříchu, ty jsi to za nás vyřešil, my tě za to děkujeme a budeme dělit na tvůj čas, na tvůj památku, kalich s vínem, které nám ukazuje na tvůj krev, která byla prolita pro naše viny, za to ti děkujeme. Amen. Amen. Amen.